Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Na tentokrát to bude opět se strém VZ 115 a desítkovým čínským sběratelským těžkým tankem. Bude to na mapě Slepá kolej a jak jste si pravděpodobně všimli už z názvu, bude to další fakt jako hodně hodně pěkná damageově bitva s tímhletím strojem. Je docela zajímavý, že se mi daří jako takovýhle hry právě s tím letím tankem, který rozhodně není nějak jako extra dobrý, ale z nějakého důvodu mi prostě sedl a jsem schopný s tím, nebo já to říkám spíš jinak, dostávám proti své loupáky, který prostě se mi daří pak farmit. Uh, co se týče matchmakingu, tak 4 desítky na každé straně. No, je to klasicky slepá kolej, tak nebudu dělat tak nějak nic jiného, než že pojedu klasicky na mid a uvidíme, co tam budu moct nějak vymyslet. E, takže jedu a uvidíme. Díky tomu, že je tenhle ten stroj docela dost pohyblivej, e, na rovince se rozjede tak prostě k 50, takže to je jeden z důvodů, proč mě ten jednak baví. Taky mě pak baví, protože vydělává pěkný kredity a já prostě už teďka nehraju takřka nic jiného než desítky, takže já prostě vydělám s desítkama. Tady je prostě příjemný snapshot do toho projetka. chieftain tady na mě, uh, mě tu píkuje na tu midu. Naštěstí mě bouncnul do boku, a uh, já jsem teda furt full HP. A malinko jsem se tady posunul, abych negoval pozici toho Chieftaina. Tady budu zkoušet blindshot do toho projeta. Nejsem si teďka vůbec jistý, jestli jsem, jestli ten blindshot proměnil nebo ne. A všímám si, že na midu zleva, tak nám začíná pušovat SN5 -ka a napravo nám pušuje Ekilčo. Takže já, to tady trošku bekuju, budu tady dávat ránu do Vanity S75. E uh, ten stokový Alin, jak mě tady blokuje, no. Bez komentáře. ten uh, tenhle ten stroj má dělo z alpha 460, uh, takže tady padaly trošku nějaký hajroly do té S75. E Nemá úplně dobrou pene, což, je, což ten tank jako hodně zabíjí, ale samozřejmě, když jsem pod S75, e tak APčka na vanu stačí naprosto bez problémů. Skore je zatím 1-0, vyhráváme. E, náš tým je docela ukempený. za mnou, vidíte na minimapě, tak <laughs> kempí prostě dvě TDčka ještě s jednou naší hevinou. E, co to je? No, EVBčko. To je VKBčko. Takže to, není, to nejsou úplně ty playe A já se tady teďka pokusím najít killshot ideálně na tu S75. Tadyhle Škoda, škoda, že, já jsem si ještě nabil lead, doufal jsem, že probiju, ten na, tu, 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 tu náuhlovnou prdel 75 -ky. bohužel jsem neprobil, což byla škoda, a opatrně tady tak nějak jako píkuju přes ten mid, bojím se, bojím se, protože mají dvě TDčka, které mi ještě nesvítily, a právě teďka grill se hlásí o slovo, posílá mi za 707, uh, já jsem tady... Bohužel, asi jsem si měl líp zamířit, ale dal jsem Chieftainovi za nula do boku, což byla docela škoda a dostám ještě ze zad, uh, jakož mi už flenkla ta, uh, ta 92 e 1 Takže jsem pětka naštěstí umřela, ale já si, te, já si tady teďka musím mít nějakou, nějakou pozici, abych nebyl tady takhle jako vystavený. zkouším blind do toho křeví na toho lighta třeba jsem ho trefil, třeba ne, ale ono, jelikož tenhle stroj jako nemá plně málo nábojů, tak blind nejsou vůbec žádný problém. Tady docela pěkný snapshot na tu té třícu, spíš jsem čekal, že netrefím, ale trefil jsem, což bylo hodně příjemný. Mám aktuálně nějak 2300 damage, tady se mi ukazuje a začínáme prohrávat. Uh, o jeden tank skore Koreje, dva třem. a já se tady stále snažím nějak jako krejt se za tím barákem, děla, rozdávat tady nějaký damage. Vidíme, že ten Light že ten light uh, už není full HP, předtím byl full HP, takže je tu teoretická šance, že jsem ho trefil na ten blanchet Tohle je hečko do grilla, uh, to jde samo, to jde samo a teďka si mě nějak jako nikdo nevšímá, tak nějak na mě nikdo ani nemůže střílet, ten ten jede spodem, ten grill je taky dole, takže mě nemůže reálně jak ohrozit. Na té tří se už umřela, takže já si tady opět zkusím najít nějak ránu na to lajta, ovšem neuvidím ho, neuvidím ho a svítím, nejspíš právě od toho lajta. Uh, grill zabil naši dead staru, uh, chieftain teďka umřel. No a já tady teďka čekám, nebudu nikam se agresivně pouštět, protože to naše kempící VKB už je na ránu, já ty posílám hečko do grilla. A já si potřebuji držet HPčka, protože mají ještě proč proč je to uh, má v klipu 1050 damage v průměru, takže musím být opatrný, protože bych mohl v celku snadno umřít. Ten light nalítává na to grilla. Mně se tady povedla pěkná rána. Byl to sice jako velký laurel docela: 389, alfu 406, d ale můžu být rád, že ta rána aspoň trefila. A teďka se dostáváme do té malinko zajímavější fáze té bitvy, kdy s těmhle mýma 1122 HP, tak. Zůstávám sám proti Progettu, který dlouho nesvítilo a má třeba ještě půlku HPček. A proti tomu Lightovi, který je hodně nepříjemný v late gameu na takhle otevřený mapě. A taky má ještě, je minimálně na, na dvě rány. Proto co já udělám? Já nepojedu někam jako dolů hantit toho Lighta, který má prostě rakety a může se najít jakýkoliv ridge line a prostě mě rozsekat do střechy jako malýho kluka. Ale místo toho budu negovat to, že protože to i light? Jsou tanky, které dominují na otevřeném prostranství, přes různé horizonty a tak, protože buď mají depresy nebo rakety. Tak jsem si řekl, že zůstanu někde tadyhle, v těchto těch místech, za těma vagónama, abych... No, uvidíte sami. Takže já jsem tak objel ten kep, v těchto těch fázích se... Nejezděte do kepu, nejezděte do kepu, protože tím prozradíte nepříteli, kde jste. Uh, takže ten light se objevil tady, já mu posílám ránu uh, On zakrtkoval, takže lighta jsem si Lighta jsem si stáhnul na uh, Na one shot, což je určitě fajn No a schovávám se tady za těma Za těma vagónama uh, Výhoda těletě vagónu je, že se dá přesně takhle střílet Mezi těma, mezi těma různýma vagónama a mašinkama a tak A já tím pádem Mám Jaký se taky down tady a celkově. Tohle je jako dobrá pozice. Takhle, když uh, nevíte, kde jsou nepřátské tanky, potřebujete nějak jako nejistotu. Uh, proč to se objevilo na 13 životech, což jsou pro mě 3 rány, což není vůbec dobrý. Light mě objíždí, ale nevím, co čekal, asi nevěděl, že svítí, nebo doufal, že čumím na to, proč to. A to proč to dělá tu obrovskou chybu, že na mě prostě nejede. On na mě prostě nejede. Co by ten týpek měl udělat s těma HPčkama co on má? Prostě na mě najet, dát mi ty tři rány, nechat si dát jednu, nechat si dát třeba i dvě, ale on by mě chtěl klipnout, mm, jako a já bych chtěl nabít pouze jednou, a, takže ten týpek to úplně hrozně prodal, dvakrát mě tu ocinkal, já jsem mu dal jednu ránu, teďka nabím a, a on, to proč je to, nabíjí ty rány pojednou fakt jako dlouho a tadyhle... On to nebyl dobrý hráč, on ještě synknul a tím pádem já jsem úplně zadarmo, úplně zadarmo jsem to, protože to tady zabil a vyhrávám teda jedna ve dva situaci. Na damage ukazatel je 6615, ale opravdu tam prošel jeden ten blind shot, nejspíš do toho lighta, takže na konci, na konci to je 7070 damage, což je teda moje druhá 7000 plus bitva s tímhle tankem během 200 bitev což je minimálně jako na mě, myslím si, že docela dobrý. Bylo to MN do uh, High Caliber, spojené to pak tady nějaký, nějaký zbytečný stužky. 1679 Base Expo, to si myslím, že docela v pohodě, ještě tady 1200 Spotting. Mám docela pěknou efektivitu, 18 jsem vystřelil, všechny jsem trefil, dvě teda nějak jako neprošly, jedna, jedna rána byl ten Chieftain do toho boku a druhá rána, druhou ránu si nevybavuju, která, která neuspěla, ale to je v zásadě úplně jedno. Uh, tak nějak mám, mám v podstatě to, co má součet mýho týmu jako dohromady bez, bez pětistovek, takže tady se dva něco málo zahrála, ale pak tady 0, 0 nic. Uh, to proč to to nebyl prostě dobrý hráč. Dal mi to úplně zadarmo. Takže tohle by byla teda další pěkná bitva s 5 A uh, doufám, že už nebudu mít uh, tolik dobrý bitev s 5 Ačkem, ale taky s ničím jiným. Ať taky můžu dělat videa s ničím jiným než s 5 Ačkem. A to je asi všechno k tomuto tomu videu. Měl jsem zaplay booster na pětinásobky, to znamená, že z této tý bitvy bylo 2700 freeček. A nepfífala certifikáty na pětinásobky. Jak šli jedna z nejlepších věcí, co v té hře, jako se objevilo. Uh, takže tak, uh, to je teda asi všechno k této k bitvě s 5Ačkem. Uh, já vám děkuji, že jste shledli tohleto video. Pokud se vám líbilo, rozhodně můžete ohodnotit palcem nahoru. V popisu tohoto videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde streamuju. twitch.tv lomeno ksrogaviasus Takže určitě můžete dorazit si se mnou live pokecat na stream. No a mě nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit a doufat, že si uvidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.